Já vím, že už všichni máme plný zuby těch co by kdyby novinek, ale o tomhle je prostě potřeba natočit video. V Counter Strike 2 je možnost mít barevný smouky. asi takhle, jak vidíte na videu. Je to sice jenom na vývojářský testování, takže si to nemůžete zapnout u sebe, každopádně to vypadá, že Valve se minimálně snažilo a trošku experimentovalo právě s touhletou možností. Třeba to bude někde v Danger Zone, a nebo v nejhorším bychom mohli dostat ty skiny na smoky, ale to se pravděpodobně nestane. Co si o tom myslíte, dejte odběr a napište mi.